V tomto pořadu vás většinou provedeme jednou firmou s jednou kancelářskou vizí. Dnes tomu ale bude úplně jinak, jako by jsme propadli králičí norou do země divů. Na showroomu společnosti Techo uvidíme několik realizací z několika různých koutů světa. Nad nimiž jsou kanceláře a v zadní části výroba. Jste více jak 25 let a to je dost dlouhá doba si tak vzpomenout na to, jak jste si mysleli, že budou vypadat kanceláře před 20 lety, před 10 a jak vypadají dnes. Jaké byly ty vize tenkrát a jak se to snoubí s dneškem? Pro mě osobně je to dnes již usmělá historie. Doba 90. let pro mě symbolizuje dva zásadní prvky, které ovlivňovaly vůbec výstavbu kanceláří, fungování kanceláří, a to byla kopírka a fax. Byly to jediné dva komunikační prostředky, které v té době kanceláře měly a s kterými zásadním způsobem pracovali. A jak doba ovlivnila vaše kanceláře? Tak já myslím, že se můžete tady všude kolem nás podívat. My jsme taková 2000ová garzonka, kde dole pracujeme, bavíme se, relaxujeme a v horním patře, kde máme klasické standardní pracoviště, tak trošku pracujeme. Jediná snad výjimka je, že tady nespíme. Vy nejste jenom kancelářskou nebo velkou garzonkou, jak jste to nazval. Vy jste i výrobou. Jak se tyhle dva světy do sebe mísí? Z určitého pohledu to můžou být dva světy, které velice obtížně a složitě komunikují. Nicméně naším cílem vždycky bylo to, aby ta výroba byla co nejblíž k nám, tak aby jsme mohli komunikovat. Doslova dneska jsme odděleni jedními dveřmi, nicméně fungováním a komunikací máme spoustu neutrálních, neformálních zón, kde se scházíme. Jsou to kuřárny, je to kantýna, kde ráno na snídani, na oběd scházíme se, můžeme prohodit pár slov a samozřejmě ta výroba je vtažena do toho dění. Vědí, co se děje, a my naopak víme, co se děje v té výrobě. Ta výroba svým způsobem je tak trochu jiná kancelář. A proč máte kola na showroomu? Tak kola máme samozřejmě na showroomu, protože na kole tady jezdíme všichni, to je první věc. Druhá věc samozřejmě, kolo je poměrně příjemný dopravní prostředek a samozřejmě i nástroj relaxace tady u nás v kancelářích, kde zaměstnanci ať přímo v kancelářích nebo i občas mimo kanceláře vyrazí a zrelaxují během své pracovní doby. A není to tak trochu, že vy jezdíte, tak vaši zaměstnanci musí jezdit? To si rozhodně nemyslím, protože ač náš pan generální ředitel, pan Jenny Kejval, je vášnivý veslař, rozhodně ne všichni zde veslujeme, ale jako firma se sportu obecně věnujeme asi všichni. Úplně se nabízí otázka design versus funkce. Designu tady vidíme spoustu kolem nás, lezecká stěna, soft seating, dřeva, zrcadla, skla. A je to, zůstala tam nějaká funkce vůbec ještě, nebo je to jenom design a ať se cítíme dobře? Tak zásadním požadavkem klientů a trendem dnešní doby je komfort zaměstnance. Komfort, příjemné prostředí, ale samozřejmě s důrazem na funkci. To znamená, že to není jenom o designu, ale je to o té funkční části, která musí tomu zaměstnanci umožnit kvalitní práci, kvalitní prostředí a třeba případnou samozřejmě i kvalitní relaxaci v prostředí. Otázky na ty předcházející odpovědi se daly docela slušně nabiflovat. Je to historie nebo současnost? Co si ale myslíte o tom, jak bude vypadat kancelář budoucnosti? Myslím si, že kanceláře budoucnosti budou přesně takové, jako by chtít klient. Pevně věřím, že my jako společnost na ně budeme schopni reagovat a nadále s klienty jít, konzultovat a i realizovat. Takže nemáte jasný směr?
Směr máme jeden, to je náš klient a jeho potřeby.